Naše redakce měla jedinečnou možnost se seznámit s činností oddělení ochrany objektů vojenské policie. Součástí návštěvy byla prezentace schopností systému ochrany a monitorování SOM-6 a bezosádkového poloautonomního vozidla TAROS. Prezentace byla ve své dynamické části koncipována pod námětem narušení hlídaného prostoru nepovolenou ozbrojenou osobou a v rámci ukázek jsme se seznámili s postupy zajištění hlídaného prostoru při jeho narušení, a to včetně práce zásahové skupiny pohotovostního oddělení vojenské policie. Zůstaňte tam, jasné! Pojďte si pro mě! Vezem vlevo. 2 přes. Operátoři systému ochranné monitorování střeží zájmový prostor. Při zjištění nějakého narušení zájmového prostoru volají nejdříve směnu policejní ochrany, která se stává se specialisty zásahu, což je psovod, a specialisty ochranné směny, což je další vojenský policista, který zasahuje. V případě, že by došlo k vyššímu narušení nebo narušení většího rozsahu, tak je povoláno pohotovostní oddělení, kde může být i odstřelovač. Systém ochrany a monitorování SOM 6. generace, který se používá ke sledování či střežení zájmových objektů, supluje jinak početné nasazení živé strážní síly, která může čítat až stovky vojáků, a disponuje řadou různých monitorovacích a detekčních systémů. Systém se skládá z senzorových jednotek, kdy ta senzorová jednotka je vybavená jak infračervenou, tak barevnou kamerou s laserovým přísvitem a oboustrannou fonickou komunikací, tak aby se dalo narušit případným narušitelem komunikaci. Obsluhují ho 3 operátoři, kteří vyhodnocují narušení daného objektu. SOM 6 také disponuje systémem ochrany perimetru obsahující lidar, IP kamery, infrazávory a mikrovlnné bariéry. Všechny jsou plně digitální, takže celý perimetr je střežen autonomně a operátor zasahuje až v momentě narušení perimetru a nemusí tak kontrolovat monitory 24 hodin denně. Součástí systému je také bezosádkové vozidlo TAROS, které může v případě potřeby doplňovat celkový monitoring střeženého perimetru. Poloautonomní vozidlo UGV slouží k tomu, aby monitorovalo nějaký daný perimetr. Může taky zajíždět do míst, které nejsou úplně bezpečné pro to, aby tam šla hlídka nějaká pěší. Vozidlo je naváděno pomocí lidar kamer a GPS antén, obsahuje otočnou PTZ kameru, včetně laserového přísvitu. TAROS, stejně jako senzorová jednotka, umožňuje také oboustrannou fonickou komunikaci a obrazovou komunikaci prostřednictvím textového LED panelu. Vojenská policie v současné době disponuje 3 systémy ochrany a monitorování. SOMy obecně byly nasazeny jak na území České republiky, například při zabezpečování po tornádu, které proběhlo v roce 2021, případně byly nasazeny v misích jako v Iráku, v Kosovu a podobně.